Ahoj lidi, zdravím vás podlunky a to náš další z naší série Uncharted Territory. V minulé epizodě jsme skončili zde a budeme pročovat tam, kde jsme minulé skončili. A to je tady, už po nás jde zombie. Minulý díl byl kapičku delší, kapičku mnohem delší. Takže máme co dohánět. Water battle. A useless match. OK, máme jít určitě tudy. Tak jo, zatím to vypadá dobře. Po minulém hodinovém díle, co jsme nemohli... Tak co dál? Efficiency 2, to si vemu určitě. Tady si tu prázdnou můžu vrátit. Kou si vememe. A tohle bych si taky rád ještě vzal, ale... To není potřeba, máme dost dřeva. A budu jíst chleba, protože se ho zbavíme a budeme mít místo v inventáři, takže tak. OK. Tak, další progres. Teď jde o to, kam nás to dovede, no. Jestli k vlně nebo ne. Navíc se cítím pastí nějaký tady, jak to tak vypadá. OK. Tady už to je docela dost. A už je dost mobů a dost věcí tady. Tohle jsem se přesně bál, že se stane. Rychle ze zombiáku se zbavíme. Oh, creepsy. Ještě lepší. A zombie ne. Jsem mrtvej. Ne. God damn it. Však ty kokso. Oh, boha jeho. Tak hned na začátek jsme takhle umřeli. Tak to je hezký. Každopádně víme, kam jsme šli. A nemělo by to tam být problém si pro ty věci dojít. Tam ten kokweb. ten nás stál hodně teda, ten nás stál nejenom že život, ale hodně nás stál. Nic, jdeme dál. Neměl by být problém ty věci říkat zpátky teda, což je jediná asi pozitivní zpráva. Ovšem, musíme se dostat přes tady z tisíčáky všechny. Jak jsem tohle mohl předtím přehlídnout, to doteďka nechápu. Vracím se k minulý epizodě teda samozřejmě. Jsem si těchto věcí nemohl všimnout. Osvětlený to všechno máme, takže bys neměl by být problém se fakt pro ty věci dostavit zpátky. Jsem skup na střechu, protože předtím jsme tam našli věci. Jo. Dokonce nás to ani nestálo žádný z Hunger Bar, to zatím aspoň. Teď jde o to, kolik tam bude mobů toho na nás čekat. To je otázka, která si... Creeper. Mám meč. O, počkej, mám to pod pětkou. OK. Ty kopce asi chcou nějak zbavit. Nesmíš bouchnout, kámo. Nesmíš bouchnout. Říkám, nesmíš bouchnout, tak už jsi zbouchal. Okej, umři. Teď mi odlouk ty věci, co se tam válely na zemi. Ty kokso. Teď jsem vážně naštvaný. Boha jeho. Zvaně připomínám. Streamuji každý den, takže pokud vás streamování zajímá, doporučuji kouknout na mojí Twitch adresu, je tam spousty zábavy a hodně lidí tam prostě stále chodí a baví je to. Takže twitch.tv/gonkix je odkaz v popisku videa. Ale teď už zpátky do hry. Odbouch mi tam určitě hodně věcí. Já potřebuji jednu věc, já chci sebrat bloky. Nějaký věci, kterýma budu moc bojovat. A k tomu všemu ještě sebrat samozřejmě bloky, aby se mohl zabarikádovat, dohýlovat a všechny tyhle věci. Což je velice, velice důležitý v této chvíli. Skeleton, jasný. Creeper. OK. Boty. Máme čas, jenom si srovnat věci. A inventář. A oblíknout si brnění, aspoň nějaký. Ty kokso. Teď bys mohl bouchnout. Ne, umřít, bouchnout říkám. Tak jo.
Jídlo, máme jídlo? Sakra, zrovna jídlo nemáme. OK. Co je horší, nemáme jídlo, ale nemáme ani lumpáč. Mám takový pocit, že jsme o něj dost pravděpodobně přišli. A bez klumpáče se nemůžu zbavit zombie, který jsou annoying, jak lázen. Tak, tady máme jídlo. Už ale. Už. Ne. Jestli mě ten šíp trefí, tak jsem mrtvej. Jde po mně. Jde po mně. Máme šípy? Máme šípy. Tak počkáme na skeletona. OK. To je dobrý. Krumpáč, prosím. Krumpáč, prosím. A nohy by to chtěl. Aspoň nohy, god damn it. Projectile protection. Tohle to chce. OK. Jdeme na druhou stranu. Je krumpáč. OK. A rychle zpátky, srovnací věci. Meč. Gonkiáš je still alive teda. To je jeden plus, tohle se můžu oblíknout, což je taky plus. A mám krumpáč, takže už všechno můžu konečně ničit. OK, tak jo, jsme zpátky ve hře, back in the game. Což je dobré, protože a jelikož... Ah, easy. Nemáme ten enchantovaný meč, asi... Jo, máme, OK. A mám... O, oh, já už bych nechtěl znova umřít. Oh. Kde se spawnuje tedy hadí? Jsi tady? Tak. Ne, tady! Poha jeho! Nespa... Oh. Bylo těsný, kdy se spawnul. Bylo zas velká pravděpodobnost. To přiběhne. A bude nás chtít sežrat. Oh. To nebylo součástí plánu, přiznávám. Kusa, jak se... Odkud se ty creepři berou, by mě teda fakt zajímalo, protože tady nemají žádný spawny. O ne, cave spider spawn... Ne spawn, o maso, a chleba. To maso bude potřebovat. Každopádně ty spawnci budou annoying as hell. Jablíčka si taky vememe. Maso důležitá věc, ale. Ještě... Nějaký dřevo. Tak. 12 bude stačit, tak. Teď máme torče. Tady budou ty annoying pavouci. OK, a annoying creepři. Creepři, který všechno odblokujou a nemají důvod. Nic, fallback. Oni střílej po sobě, což je vždycky dobře. Dopadně střílej po mně a nejsou ty klíči. Oh, come on. Tak jo. Tak jo. OK. Tak teď tam naběhnout a osvítit to. Šup. Tak tebe zničíme. Výborně. Tak něco... Tam to vypadá, že by něco mohlo být u toho skla. Dopadně, když se tady zbavíme tady z těch věcí. Teda věcí. Otvor. Tak jo, a pak se tam půjdeme podívat. Protože to mě zajímá, jestli tam třeba najdeme něco zajímavého. Měli jsme 45. level, to si pamatuju minulou epizodu. 45. jak jsme na tom teď, bídně. Tady kvůli tomu jsme umřeli a táhlo se s náma vůbec jak dlouho. Nic, prkneme nahoru, tam by mohla být truhla podle toho, jak to tam svítí a tak všechno. A nebo je to prostě a jenom... Glowstone, který je tady zbytečný a bez důvodu. Co nám s tím obrazem bude truhla, cítím to. A nebo ne. Cítím špatně, už víme, že Gonkiáš cítí špatně. OK, a začíná už to být fakt dlouhý ty tunely. Nic moc novýho jsme nepotkali.
Což je škoda, což je samozřejmě škoda, protože nikdy, kde bychom teď byli. Dobře, bouch si hezky, ale zbytečně. Že jsi neodbouch nic důležitého, co jsem potřeboval. Tak jo. Tak jo, je v tom něco? Samozřejmě, že v tom... Tuhla. Koul. OK, to místa taky si vezmeme. Co na druhé straně nebude? Já bych ji tam dal stavit to já. Co tamhle? To je asi jenom design, tam taky nic nevypadá, že by bylo. Tady je tuhle jak blázen, já ji nevidím celou dobu. Smite 3, torčky. OK, nějaký šípy, jasnačka. Tohle všechno nepotřebuji. To taky je. Kůže. No, kůže si nechám, ale taky nepotřebuji. Mohl bych si udělat brnění jako helmu, ale nechce se mi. Co je za stobecko? Co tam bylo? OK. Jsem teď uvědomil, že nemám zase v ruce šíp. Teda šíp. Víte, co mám na mysli. Smite 3 kamene je lepší než iron, teda. Si myslím. Podle mého názoru. Co je tady tohle jako? Proč to tady bylo a tak nějak všechno to hlno? Nevadí. Still in the game. Still in the game a stále žijeme a všechno je v pohodě. Ty kokso. Ty kokso. On ho na mě nastřelil. Oni byli domluvený. On se rozhodl, že umře a chtěl mě vzít sebou. Boha jeho. Co tady? Tam taky nic není, ne? To není, teď to není nejhorší, že jsem přežil, teď mě štve, že musím čekat dlouho, než se mi zregenerují životy, že jo? Není co trefil? To really? Jsem tam jenom tak na náhodňáka střílel. Au! Trefil jsem zombie, to byl špatný target. To nevadí, lepší trefit zombie než nic. Ty koksu, ty. Tam chci dělat takhle torčku jenom. Tak je to osvícený. Smite 3 dává na jednu ránu. Už vím, proč jsem je chtěl. A kamarádi. Já chci, aby ten skeleton do mě střelil a trefil creepera. Každopádně to je asi přání, který se nikdy nesplní. Tohle je dobrý, tohle mi vyhovuje, tak to by to bylo být vždycky. Smite 3, zabije tě na jednu, ne? Ale zombie jo. Tak to byla taky náhoda jenom. Tam vypadala, že je hodně tuhel, což si nechám líbit. To níž taky, tak víc koulu. My máme to, by the way, golden apple. Teď jsem si všiml, že se nám tam inventáři válej. Je to, vodem dám všechno. Fakt s tím mám špatný zkušenosti a nerad bych znova umřel. Tam se to vypadá na truhlu nebo na něco, co tam je, nevím. Ale vypadá to zajímavě. Možná pás, tak vypadá zatím. Ups. Ups. Co to dává? Prázdný skleničky, jasně, že prázdný skleničky. Jak by to mohlo dávat něco jiného? Helma, výborně. Kosti useless. Helmu vemu. Body protection 3. Ty si vemu sebou. Tohle, počkat, to si nechám, ale sharpness 2 knockback to nepoužívám, takže tady můžu nechat. Když to nepoužívám, tak jabka, ty bych mohl dojíst. víc masa a víc torček, perem. OK, on s náma naštěstí bojovat nechtěl. Vůbec nevím, kde jsem, takže se ani neplejte. Zavedlo nás to úplně někam, kam jsme nechtěli. My jsme chtěli jenom vlnu. Vlnu nemáme a jsme úplně někde pryč, dostali jsme se úplně do jiné krajiny. Protože jak to tak vypadá, tak našli jsme lapiste, který nemáme kam dát. Surprise. A jupi, víc bludišť, proč ne? Bludiště jsou asi fajn, hádám. To nebylo taky v plánu, nevadí. To bylo to část truhly teda. Za tím obrazem určitě něco bude, chci by si mi nedali obraz jen tak. Třeba silverfish to může být. Maso, kuře, tadle je lepší, ta helma.
můžu nechat. A ty perly taky, ty kucu. Luk tady mám k ničemu. Přemýšlím si vzít to kuřat. Kuřat dát nebudu. Co máme tady? Nechcem, knížku nechcem, tohle nechcem. OK, nic moc zajímavého. Anyways. Takže tady nic moc, zklamání. Ono to pak ještě jde na druhou stranu, takže já můžu třeba tudy a tady bejt, jo? Pohodě. OK, jsem mrtvej. Jsem nevyšitel s těma zombiema tady. To já nevěděl, že jsou tam dvě. Ale jo, žiju. Žiju. Takže paráda. Tak, bude to dál ještě. Tady je skeleton. What? Pojď mi spřežeš dvě rány. Tak jo, s tebou pryč. Víc všeho tady máme tu tam. Ups. Jo, to bychom měli. Tady budou spavnit, jsem přesně věděl. Nejvíc annoying jsou ovšem ty skeletoni. Bože, noha jeho. Tak s tebou pryč. Tak přemýšlím, co vyhodit, protože jsou lákavý ty dřeva. Ne, ale máme jich dost, takže je nepotřebujeme. Chceme se dostat, a tady je další, jako intersekce, nebo co to zase sakra je. Já jsem totiž úplně ztracený, je to hrozný bludiště tady, upřímně řečeno. Ani se nebudu. Luck? God damn it. Proč mám pocit, že mi crashnul Minecraft? Minecraft has crashed, OK, tak jo, já... Tak jo, jsem tady Minecraft crashnul, sice jsem to opravil asi až 6 dnů po tom, co jsme končili ten první střih v podstatě, protože tam to crashnulo, měl jsem s tím problémy a teďkon je po 6 dnů poté a až teďkon jsem to opravil, každopádně opravil jsem to, měl jsem velký strach, že přijdu o celý ten save Minecraftu. Každopádně, málo jsme tady umřeli, bouchnul nám tam creeper, což nebylo absolutně v plánu, nutno zmínit. A musíme se tomu vyvarovat. Takže, teď si nejsem jistý, my jsme přišli, kudy jsme přišli, si nejsem jistý. Hop. Tak, abyste nepřeskočili. A my jsme přišli, tudy jsme přišli. Takže máme na výběr ze 4 směrů. A půjdeme doprava. Protože jsme praváci, půjdeme doprava. A každou chvilku se nám rozbije meč. To nevadí. Takže to dokončíme, abych to mohl uploadnout tady ten díl. Pomalu, ale jistě. Tak, už se nám rozbil meč. Tohle jsem se bál. Mám jiný meč. OK, jsem mrtvej. A zemři. Tak jo. Každopádně, co jsem musel udělat, je jenom aktualizovat to na tu správnou verzi, na kterou ta mapa byla vydaná, což je 1.6.2, takže hrajeme na 1.6.2 a to je už finální verze a snad už s tím nikdy nebudeme muset nic dělat, protože na tuto verzi ta mapa zkrátka dobře vydaná byla. No, co víc říct? Máme před sebou velké dobrodružství, tady jsme měli naleznout truhlu a stále jsme ji nenalezli. Takže tady je nějaká intersekce, to tak vypadá. A to je hezké. To je moc pěkný What? OK, to je moc pěkný design tam. OK, je to past? Není to past? Nevěřím ničemu, co je mi dáno zadarmo. Což asi chápete. Přeci jen to možná není past. OK, to nevadí. Stejně tomu nevěřím. OK, chleba, výborně, chleba je fajn. Chleba mám rád. Tak a vede to dál a tam bude intersekce 3, počítám. Tohle je pěkné. Quick travel, traveler's respite, two way. Hazard boots, ty kokso, to jsou pěkné věci. Počkám, my jsme se mohli zbavit zbytečností, třeba fire protectionu, tady z toho. A... OK, to je naše, tady máme další truhly, tady nic nemáme. A lacerátor, to je úplně k ničemu, tady ta věc, by the way. Koukejte, to je úplně useless, protože to nepoužíváme. Tak, tady bude teda asi intersector 3. Tohle to je iron. Ne, to jsou kvartslavy. Intersection 3.
O, můj bože, to je epická stavba toto. A dole určitě něco bude. Já bych tam teda určitě něco dal. Ale tak já jsem to nestavil, takže tam nic nebude. Nic, my se vrátíme zpátky, aby jsme získali truhlu. Aby jsme získali vlnu další. A takže doprava víme, že jdeme dobře. Víme, že jdeme správně, což je dobrý začátek. A z toho budeme vycházet, Jinak si vám všem moc děkovat za veškerou podporu, opravdu si ji moc vážím. Jste úžasní a je to fakt fajn. A zkrátka dobře, co víc bych řekl, jste super, jste žůžový. Jo. Je, a tady je další rozdělení. To nemám rád. Ono se to furt rozděluje na několik dalších a větších a menších a větších částí, což je nepříjemný, protože nikdy se nemůžete být jistí. You cake! Joj! Cake. Blaze rody, já věděl, že tu něco najdem. OK. Jenom blaze rody. Tohle je podezřelý. Ale nic tam není. To už víme. Tak jo, tady nic není, tak jo, takže to není zase tak rozdělený. Takže půjdeme na druhou stranu a pak už nám zbývá prozkoumat jenom něco víc věcí. Klidně si bouchni, mě to nevadí. Tak, tam bude spawner asi. Protože se tam spawnul, jak kdyby tam byl spawner. A je tam spawner. A my nemáme. Oh, bože, Jesus Christ. Oh, boha jeho. What the fuck? To je jiná pas toto. Aha, už tam nic není. No, ale my nemáme krumpáč, takže to mi musíte odpustit. Tak, musíme naleznout tady, nebo ne naleznout, ale uděláme si tady... Boha jeho. Tak si do mě střílej, mě to nevadí. Já jsem zvyklej. Pojď ty hade. Ako jsi se sám dostal? Ty jsi taký had. O můj bože, takže on je tu spawner? Já si potřebuji udělat krumpáč samozřejmě. Krumpáč je dobrá věc, když ho nemáte. Když ho máte, tak zase tak dobrá není. Tak, krumpáč si vyrobíme. My nemáme moc kamenu, což je špatná zpráva. A charcoal. Tyhle bloky si vemu. Tyhle bloky, s dovolením. Ty bloky. Tak, díky. A můžeme jít tedy pokračovat. Rozbijeme ty spawnery tam. Těch creeperů a všeho. Přesně těhle creeperů. Tak, odbouchni to. Přesně tak. To je nejlepší způsob. Nejlepší způsob je všechno zničit. Akorát, že tahle filozofie je jenom vaše. A tady není spawner. OK. Tady je dost koulu. Efficiency, výborně. Stačilo se podívat sem, nemuseli jsme vyrábět krumpáč. No nic, nevadí. Ještě tenhle zničíme? Tak. A jdeme dál. Jdeme dál. Tohle je poslední možná cesta, takže na 90% jdeme správně. Tohle je špatný způsob, protože jsou tam blazové. Darn it. OK. Oh, můj bože. To je sebevražda. OK, ale víme, že jdeme správně, protože kdybychom správně nešli, tak tam nic není. Tak, hit. Ty kokso, ale oni tak neunavně střílej. Neunavně jsem chtěl říct. Ty kokso. Ups. Hop. Headshot. Když oni se schovávají, to jsou hadi. Oni lítají nahoře, co já s nima pak mám asi dělat? No, tak teď jsem se zapálil sám pro změnu, protože všechno schořelo samozřejmě. Tak, kde jste vy hadi? Já se vás nebojím. Ne, kecám, bojím se vás a hodně. Konkyáš, pozor. Headshot. Teď se zase schoval. Teď jsem trefil špatnýho. Tak, teď umřel, OK. OK. Au. Haha, hlupáku. Zapálili jste se navzájem, to byl můj plán. Poštvat vás proti sobě. Tak. Ty kokso, teď jsem si tam ale naskočil ještě. Zombie tam po něčem jdou, což je dobře. Každopádně, odkud se spawnujete? A, OK, teď už se spawnovat nebudete. Žádný bratříčkování, anymore. Ne, oni tam mají villagera chudáka malýho nesmrtelnýho. King get away, vapin. Kingly. On je nesmrtelný. Umíš obchodovat? Oh, neumíš. Dobře, nevadí. OK, tady jsou nějaký věci. Tady jsou hezký. Oh, tady jsou hezký věci. Tady jsou hezký. Já mám moc krámů u sebe.
kokso. Tak. Šípy jsme si dobrali. Blast protection, fire protection. A my nemáme špatný brnění. A já jsem myslel, že už najdem truhlu. To tak vypadalo. Počkej. Počkej, počkej. Tam je jenom světlo. OK. Tady je iron. To je interesting tohle. Interesting. Very, very, very interesting. Oh. Tohle je úžasný. Unbreaking 5, punch 10. A dvěře jsou tady. Max heal, health, knockback. A heavy but powerful shield. Hang in the air. Far... Jo, to když máte na sebe, tak vám to přidává věci. To je fajnové. Tohle nepotřebujeme. Tady to si můžeme dát na sebe. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Šípy. A ty potřebujeme. Sakra. A tady ten meč nepotřebujeme. Kamení nepotřebujeme. Tohle potřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Nepotřebujeme. Knížku nepotřebujeme. A zbytek potřebujeme. Tak, teď se ještě můžeme vzít nějaký věci. A... Takže, tady jsi tu sekiru, jinak nic moc. OK, čestu tam máme, ale můžeme si ji vyměnit teda. Tak, co je tady? Mage, blaze rod, get out. Blast protection, ty nemáme enchantovaný, tak výborně. A OK, myslím, že jsme ready to go for the next adventure. Však jak se doplnil? Tam bude nějaký obvod zatím. Oh, to je chytré. On ten dispenser byl doplňován přes spawner. Tak jo, tudy to není, takže to bude dolů. Tady musí být truhla. Tímto směrem. OK. Já už mám dobrý meč, pánové. A vy hodně odlítnete. Sice tam není žádný plus damage, ale je tam unbreaking. A vy takhle odlítnete a tam už nic nezmůžete. Bože, přestaň se spawnovat, ty kokso. OK. OK. Au. Darn it. Pojď sem. Pánové. No tak, můžeme být kamarádi. Víte, že lžu, ale stejně. Aspoň se snažte předstírat, že víte, o čem mluvím. O, postel. Víc postelí. Víc postelí. Skeleton. Bouchni, výborně. Já se musím dojíst. Kde mám chleba? Kde mám chleba? Kde mám chleba? Ne, tenhle zakrslej prevít. Dobrož. Chleba. Maso, OK. Keď není chleba, použijeme maso. Ho, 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 ho. Tak, zemři. No, prostě umři. Víš ty co? Get out. Get out. Get out. Jak odlít 500 kilometrů daleko. Tak jo. OK. Ty kokso, ale vy vydržíte hodně, pánové. Vy vydržíte opravdu hodně. Na dvě jsem umíral předtím. Oni jsou silnější nějaký. Blazové, výborně. To nevím, jestli je dobře nebo špatně, každopádně zatím tam nepůjdeme. Tady to potřebujeme rozbít ty spawnery. No, no proto. Tak, ty zemři. Truhla. Truhla. A tady je další cesta. Za tím obrazem by mohlo něco být. Jestli jsem se něco naučil. Bricky. Regeneration. Tak. Tohle nepotřebujeme. A tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme. Tak jo. Nazdar kucí, však co tam robíte? Wow, hezky lítáš? Hezky lítáš, tak jo. Okidoki. Začíná mít trošku obavy, že jich je tady moc. Tak teď přijde ještě odtamtať jeden. Oni jdou po cakes? Oni jdou po kejkách. Tak jo. Nic. Ty kokso, umři! Za tím obrazem něco bude, já to prostě vím. Tak ne. Tak nebude. Okidouky. Ty jsi nakažený, ale jabko ti dávat nebudu, kámo. Těch si cením, jablek. OK, musíme tudy. Než půjdeme za blazama, tak půjdeme tudy. OK, jdeme tudy. Dopapáme se? Dopapáme se! Mňam, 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 výborně. Ještě teď cítím tu lahodnou chuť. Ale toto je zaujímavé. Tady vůbec nic není. Pavuci, který se tady ani jednou nespawnuli a skeletoni to samý. A jinak, tu... O, co to je?
Co jsem tu sebral? Poison? OK. Nic moc, nic moc tu není. Nahoru se mi nechce, tam taky nic nebude. Teda aspoň doufám, protože jestli jo, tak budu naštvaný. Já už mám skoro 40. level. Tak stejně, musíme jít za Blazema nakonec. No, tady jsem nebyl v té truhle vůbec. Cookies, maso. Smite. OK, nazdar, nazdar. Nazdar, nazdar. To dává slušný damage. Ty kokso, odkud se tu spawnujou? Výborně. Výborně. Víc problémů. Au! Ty jsi taky prevít. Oni jsou hrozně agresivní. Hop, hop. OK. Tohle by mohl být problém. Takže, co já udělám? Že já si udělám víc torček. Tak. Tak. A běž! Vedle, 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 vedle. Vedle. Oni se postříleli navzájem. Teď mě teda trefili jednou, ale to bylo dobrý. Tak, ty umřeš. Sun. Sun zemřeš. Oh, ty jsi taky odlít, to je smůla. Kolik chceš těch chrán, abys umřel? Tak jo. Tři chceš, vážně? To je až k nekřesťansky hodně. Křesťansky hodně. Já nevím, jak se to říká, ale víte, co mám na mysli. Jaký přísloví mám na mysli. Tak, aspoň na skeletony to funguje. Ow! Na tebe ne. Ne! Nesmíš bouchnout, mám tam torčku. Cave spider spawner. Oh, můj bože. Jsem mrtvej. Tak jo. Tam spodlík. Takhle umřu! OK. Tohle není v plánu. Tohle v plánu nebylo. Já mám otevřený okno, takže možná slyšíte hlasy. Vteřinku. OK. Zavřeno. Jsem zpátky. Já se omlouvám. Ale bylo velice více než pravděpodobné, že byste mohli slyšet hlasy. A my už budeme u konce epizody. Protože pro mě je to strašně... Tam je truhla. OK. OK. Pro vás je to už 30 minut, ale pro mě je to teďkon chvilka, protože a jelikož... Ach jo. Protože a jelikož jsem to, už to natáčím teďkom vlastně po druhý, takže což znamená jen a jen jediné, tohle už nezbírám, to je k ničemu, ale sharpness by se hodit mohl. Je to mám vždycky takový nesmysly, který nepotřebuju. Můj bože, dad boots, tak nazdar, no a masu si vememe určitě, tak nic víc tu není, OK, nic víc tu není, kde je tedy, oh! Já jsem ho hitnul na první ránu. Náhoda jak vlázen. Ale dobrož, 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 dobrož. Pokračujeme dál. Ačkoliv už vím, že bychom asi měli končit tuto epizodu. Podle toho, co zatím vím. A co je mi známo. Jo, tohle jsem se přesně bál. Tohle jsem se přesně bál, že se stane. Tak jo. Ještě k tomu liány, bože. Nic horšího ani být nemůže. Tak jo. Still alive. Still alive. Tak jo. No, ono to asi povede nahoru, jo, tam budou ty spawnery. Darn it! Ne! Já zemřel. A teď nevím, kudy tam jít. Ne, ne. Gonky, až ty nesmíš zemřít. Tohle nebude ono. Ty kokso. Kudy, kudy, kudy. Já nevím, kudy. OK, já najdu cestu zpátky a pokusíme se získat naše věci zpátky. A pak budu zpátky a pak už to ukončíme, protože a jelikož... Katakomby. Prosím, ať jsou to katakomby. Protože a jelikož už máme určitě přes 30 minut. Takže mi dejte chviličku. Já najdu tu správnou cestu a tohle je ona. A pak budu zpátky, až dorazíme, až tam, že je to ještě hodně daleko. Okidoki, už se blížíme. Někdo mi volá zase. Zrovna teď. Nemůžu, neotravujte mě. Sakra, když natáčím, nesmíte otravovat. Furt mě všichni otravujou. Furt. A bože. Tam jsem nebyl vůbec. Dej mi nějaký blok, který pod sebe můžu postavit. Tam si dostat. Tam jsem nebyl totiž. Oh, bože. OK, jinak. Ty mi sice nic nedáš, ale tady to jednoho dne rozbiju a pak se tam dostanu. Tak šup, rychlejc. OK. Já se tam dostanu, říkám. OK.
Tady by mohla být truhla, protože tady taky je. Blast Protection, OK. Enchanting bloky a jinak nic. Tak jo. Ale tady to nám uniklo. Blast Protection je fajn, proti creeperům aspoň. Tak, teďkon kudy. Rychle musíme získat ty věci zpátky, než despawnou. My jsme odešli takovou dálku. OK, tady hádám, že rovně. Ty kokso, fakt takovou dálku jsme šli. To je neuvěřitelné. Potřebujeme se dostat na ty rozcestí zase. Zase na ty rozcestí se potřebujeme dostat. A opravdu to bylo hodně daleko. Nebo stále je. Protože možná proto tam byly ty postele, aby jsme se tam vyspali. Tady je villager? Interesting. What? Tady jsme nebyli. OK. Sem pak ještě musíme. Jsme tady nebyli. O můj bože, já jsem zatoulán. A tady jsme nebyli. Nahoře snad nic není. Přiznávám, jsem ztracený. Možná přijdem o všechny věci. On je to totiž větší, než jsem si vůbec dokázal připustit. Jo, tudy. Tak, a teď rovně k blazům, jasně. Jo, už tam skoro budem. Nevýhoda je ta, že strength jsme dostali. Že tu budou pavouci. A nejsou tu pavouci. Rychle, než se spawnou. Tak. OK. Rychle odsaď, dojíme se a pak se dojdeme pro zbytek věcí. Musíme si dát na sebe hlavně armor a všechny tyhle věci. Takový. OK, to je lepší, co? Jo, to je lepší. Tak. OK, ještě nějak chybějí nějaký věci, koukám. Botky nám třeba chybí. A nechybějí, OK. A jsme v podstatě ready to go. Jsme víceméně. Víceméně jsme ready. Tak. A tady jsem se chtěl dát jídlo akorát ještě. Tak jo. To jsem nechtěl. Dojíst. Lopatu máme. Lopatu. Tak dvojka. OK, se sbíráme zbytek věcí a tady to ukončíme, protože jsme na 35 minutách minimálně. Minimálně na 35 minutách jsme. Tak jediný, co bychom ještě mohli. Truhla! Tak mi to nakonec dokážem. OK, problém bude tady s těma pavučiskama. Ukidouky. Já na tebe nedoskočím, kámo, ale. Tak, jeden spawner. OK, tam je tenhle slepičák. Zemři, než spadne pavouk. OK, přesně tenhle pavouk. Já už nechci znova umřít. Musíme se dostat nějak nahoru. A nejjednodušší cesta bude takto. A pokud možno neumřít. Máme nějaký regeneration. Tak jo. Ne. Rychle, regeneration nás udrží při životě ještě chvilku. Tak, teď mi zas píšou. Bože, lidi otravný. OK, tohle je fajné věcička. Tak jo, to je všechno. Tak, teď ještě získáme vlnu a jsme v pohodě už. Slyším pavuky ještě a tady nejsou. Jo, jsou tu. OK, je jich tam hodně. Jsem mrtvej. OK. A tady to ukončíme, protože tady už jsme schopni přežít a máme další vlnu. Takže, jej, Konky až to dává. Tak jo, tady to ukončíme, mám moc krát děkuji za slednutí té epizody, pokud se vám líbila, nezapomeňte si dát like, abyste byli informováni o dalších epizodách. Nezapomeňte dát like, pokud se vám líbila, nezapomeňte se přihlásit k odběru, pokud chcete být informováni o dalších epizodách. Taktéž vás pozvu na svůj Facebook, na facebook.com/gonkylp, na můj Twitter, na twitter.com/gonkyletsplayer, na můj Twitch account na adrese twitch.tv/gonkyxie, kde streamuji v podstatě každý den. Takže se máte určitě na co těšit. A to už bude pro dnešek všechno. Já vám ještě jednou mnohokrát děkuji za slednutí a v příští epizodě budeme pokračovat. Takže zatím se mějte krásně, užívejte života, smějte se, buďte pozitivní a zase někdy příště. Ahoj!